Tedy, Honzo, LeBron nebo Jordan? Kobe Bryant, to je můj nejlepší hráč, ale tady z těchto dvou si musím vybrat tady Michael Jordan. Euroliga nebo NBA? Určitě NBA. Protože už odmala je tomu, je to moje vysněná liga a mám ji určitě radši. Když trojku, tak z čela z 45 nebo ze strany? Pěkně z růžku, ze strany. Když dvojtakt jako pravák zleva, tak levou nebo pravou? Podle obránce. Situace. Šestky, pět vteřin do konce remíza. Dáváš obvykle dvě, jednu nebo žádnou? Tři. Dvě. Diskotéka nebo pařba v hospodě? Diskotéka. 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 Rád se zatancuju. Gambrinus nebo Plzeň? Plzeň. Blondýny nebo brunet? Blondýny určitě. Facebook nebo kniha? Facebook. Ale knihu mám taky rád. Kolo nebo auto? Auto, chci se, na kolo nemám čas a radši si odpočnu pěkně v autě.